ten odborný a tak prostě byl luxusní. A co dělal tam? Co dobré? Kde? That's not for you. No. Who's the fuck? Who's the fuck? If you want to drink, then come with me, yeah? Přidělili, nebo jste se nějak přidělil psa? Mě přidělili, jo. Jo. Právě v Praze to bylo větší, tam to bylo na to na přihradě. Co to mi to? Thank you.